Hello, gentlemen. Hello, Karlec. Brooklyn, Brooklyn, Brooklyn. Nejlepší hudba, nejlepší sound, nejlepší diskutéce Brooklyn. Neviděla jsem vás někde. To je možný. Vesně. Přijde prasek jezdí a povídá zásuvce. Byl z babělče. Je tady Karlec. Dáš mi panáka. Jo, znásilnil jsem jí. Nebo pusu. Anglickou královnu a taky kačera Donalda. Brooklyn, Brooklyn, Brooklyn. Mám pro tebe snoubenku. Ty vole, ta poměrně jako blázen. Nemáš cigu? Já potvrdím, strašlivě řádím. Jsi zajímavý, fakt? Ty padáš jako tapeta. Jako tornádo. Tak jenom jednu. Výjimečně, že se to vím. Brooklyn, Brooklyn, Brooklyn. To bylo keců. Urval bych se od tebe jako eskimácký pes. Do mě Molly vede chlap koně po schodech. Vlítne ředitel a říká, co tady vodíte koně po schodech? A ona to řekne, co mám dělat, když mě ve výtahu blíje. To máš místo z propitnýho. Jede! Ježi, jsou mě vinný. No, jasně, to je vidět hned na první pohled. Jej ty dobytko! Počkej, šlápni na to! Hele, babi, co to víte? Po mně se zdá tolika ženským. Tam taky?